Ahoj lidi, zdraví vás Peter z NHL. Ještě než toto video začne, můžeš zanechat like, komentář, odběr, jestli ještě nemáš, no a dál, však už to znáte. Jdeme na to! Nazdar lidi, zdravím vás po 12 dnech u dalšího videa. Já mám neskutečnou rád, že jsem si konečně našel nějaký čas natočit další video. Vím, že mám dost zápasů na přání, vím, že chcete Minecraft, já to vím, vím to. Ale času je málo a tak jsem se rozhodl, že jediný, čím bychom mohli po dvou týdnech odstartovat další video, bude, že si dáme finále, teda baráž o postup, teda, sorry, baráž o udržení mezi Kladnem a Jihlavou a následně si dáme ještě taky finále Spartu Třinec, dáme si první zápasy. Pokud to vyjde, tak bych tady tu celou sérii chtěl natočit, když ne, hold, sorry, ale prostě čas moc nemám. Každopádně, u minulého videa, nebo někde tam se mě jenom fanoušek ptal, jak udělám to, že mám v Slávii v soupisce. Je to úplně jednoduchý. Já to mám teda v češtině, teď normálně tam v angličtině, ale by to bylo pro vás jednodušší, tak musíte si tady přejet na soupisky, dáte si sdílení soupisek a dáte stáhnout komunitní soubory. Potom, co se vám to načte, tak si sjedete, dáte si xko nebo hledat soubor, najdete si Shenstega, to by stačilo jako Shens, to stačí, Shens, a máte to tady. Ta první je ta právě ta nejlepší za mě, takže tu si stáhneš a máš to tam a můžeš si dát jako aktivní soupisku. Takže to by bylo takhle na úvod a my už teďkon rozehrajeme naše finále. Neboli teďkon si dáme to, teďkon si dáme, ježiš, já dneska nemám vůbec ani, prostě nemůžu ani mluvit, takže dneska si dáme teda Jihlavu s Kladnem a taky Spartu s Třincem. Takže jediné utkání, délka o 3 minuty, dáme tam, jak to tam je, dáme 5 minut 3 na 3 a pak nájezdy. Profesionálno tradiční, tak, výborně. Takže teď to musíme najít, ale já nevím, jestli tam jsou budou, jestli tam budou moje týmy, ty vago. Asi ne, co? Ty tam nebudou. Jsou tady, dobrý, super. Takže si dáme vlastní týmy. A je to Jihlava. Teď teda nevím, jestli nejdřív Jihlava hraje doma nebo ne. To jsem se zapomněl podívat. No, budem předpokládat, že jo. Tak. Vlastní týmy, do prdele, ale nechci Šumperk, ne, ten bude hrát prosím tě baráž. Tak. Ne, no, počkej, ale vlastně Kladno není šance, že já už předpovídám snad budoucnost, ne? Tak, Extraliga. Dobře. S Kometou taky ne. Takže to musím zase přeskákat. Na ani National League. Extra ligu chcem. Tak a my hledáme Kladno. Kde je Kladno? Tady. Máme to tam. Zahájit playoff. Tak jdem na to, dámy a pánové. Začínáme svůj první zápas. Dukla versus Kladno a teda začneme asi teda venku, protože já si prostě nepamatuju, kde se začíná a já budu hrát za Duklu. Budu hrát za Duklu. Tak, máme to všechno správně, takže můžeme začít. No, tak uvidíme. Každopádně je jasný, že Sparta si zajistila i účast v Lize mistrů příští rok, což je super, vlastně tenhle rok, ale dobře, příští sezonu. Což je výborný, super úplně, jsem strašně rád.
Takže další, zase další liga navíc pro nás. A Forman prodloužil smlouvu na další sezony. Takže to je taky bomba. A to už teď necháme být, protože my jsme teď na Kladně a Jihlava tady začíná svůj další šanci o to postoupit do extraligy. Čachocký a proti němu Blekanec. A Čachocký Eliáš. Špatná přihrávka, ale tady offside. Čachocký tam byl pozdě. Pázovat se tady bude ve středním pásmu. Točin. Brně to udělal Held. Held teď může zatočit. Held zkusil střelit a boom, má připraven svoji lapačku. Každopádně lidi, kdo jste chtěli, jak se moje situace vyvíjí, tak... Obyr oddal to. Pardon. A nám to správně neměl říkat, ale... Slok z češtiny jsem udělal, takže to je první krok k maturitě. Já jsem strašně rád, že mám něco konečně za sebou. A teď si to vám dáme ještě jednu otázku na začátek tohohle napínavého finálového zápasu. Chtěli byste v Minecraftu radši, aby hrál survival nebo abych něco stavil? Protože já mám rozestavení dost projektu, takže bychom ještě takhle dostavit společně. Nakonec. Jedině. Arkavus. Teď možná už uslyšíte kroky. To je můj pes, mě přišel navštívit. A teď dobrá přehrávka, ale Wood a Bow to společně zastavil. Další střela a dočin. Jager, Falkanec. Dal si kličku, ale Held byl na ní připraven. Čachocký. A tohle je offside, Held nemůže hrát. Pitule. Zvuk, pitule. Výborně, a Bilčík a Žukov zastavuje Bilčík. A Bilčík si dělá prostor, Bilčík. Bilčík a je to gól! A Bilčík dává gól, vlastně Bilčík otevírá skóre. Baráže o udržení. Extralize. Krásná kočka a Jihlava vede 1-0. Přesná přehrávka. Pitule. Pro nich. Drž. A to byl ostrý hit. A Pitule teď může něco vymyslet. Ale ještě Pitule stále. Kempiny. Tu udělal Drž. A tady je Pilčík. Znovu Pilčík pál, ale tentokrát minul bránu. Zkusil tady ještě Pilčík přehrávku na Brže, ale Beran ho zastavil. Jsem tý televize tak blízko. Campini. Pozor, to je obrovská šance, výborně, Žukov. Kachyňa. Oh, no, tak to jsem úplně nevěděl. A teď tam Kladno bylo ve třech, Nielsen. Oh, a je to gól. Siampíny a Kladno vyrovnává na 1-1, tečovaná střela a myslím, že to bylo tečovaný ode mě, že rytíři Kladno vyrovnávají skóre, nevadí, nedá se nic dělat. Wood. A teď pozor, ale Kladno se dostává do další šance a Žukov teďko na to pozorný, Mareš, Ileš. Oh, Ileš tam byl ostře sražen teďko. Dočin. Výborně to udělal teď Konroš. A skoře parychle spěchá za pukem, ale hajný. Wood. Pozor na Bilek. Bilek jede sám. Bilek. Stále Bilek. A teď mi schválně lidi napište. Chtěli byste radši, aby do extraligy postoupilo znova Kladno, anebo Jihlava? Dějte, já tam udělám anketu a schválně hlasujte pak.
zívá jak Amina, to je strašný. Do čin, já mám trošku taky rýmu. Velká pálí a výborně, Žukov. A teď už Hlavaja vyhazuje. Samozřejmě se bude ještě vhazovat ve středním pásmu, protože Kladno udělal offside 0,7 cm před koncem. Konec první třetiny nám přinesl dva góly, skóre je tedy 1-1. Velmi napínavý zápas, je vidět, že Jihlava prostě chce ten úvodní zápas vyhrát. A my samozřejmě doufáme, že si to povede. Každopádně, my teda pokračujeme. Skóre, teda statistiky jsou poměrně stejný. A jdeme na druhou třetinu. A je to tady druhá třetina, nám začíná. Čachocký versus Plekanec. A Čachocký úspěšně. Stále Čachocký. Held a bou připraven. Jsem úplně unavený, bolí mě záda, fakt jako mám toho dost, ale jsem rád, že můžu aspoň něco natočit už. Čachocký hrál. Dvořák, a tohle bylo střela v pořádku pro Bowa, nemusel na ní nějak zasahovat. Jager. Pekanec. Jager. Ten už to nehraje, ne? Ten jako hraje, ale dobře. Budeme počet, že Dočin. A teď Harkabus může dotočit dopředu. Harkabus pálí, Bow připraven. Nic těžkého pro Harka, teda pro Bowa, který stále teda drží stav tam 1-1. Kristo. Plekanec. Dvořák. Čachocký. Harkabus. Dvořák. Pronk. Harkabus má prostor. Harkabus pálí a Bow zastavuje. Další střela Franka. Bow opět připraven. Frank na buli. Úspěšně, Zelenák. Zelenák pálí, třeba střela vedle. Frank. Stále Frank. Roš. Před Beranou byl Bilčík, ale tam už byl obsazený. Beran. Prochyka spěchá, Zelenák, Broš. Nedokázal si odtočit kolem Dočina. Beran. Campini. Pozor tady na Pituleho a výborně tu Gazanáka. Další obrovská šance a Žukov. Naštěstí zastavil. Byl Frank. Frank pálí, ještě drážka a skořepa. Ale Bow zastavil. Dočin. Campini. Wood. Je to udělal teď Vlčík. Dočin. Ještě Frank boje o puk. A Zelenákovi se to podařilo. Zelenák. Zelenákovi se nepodla ta přehrávka. Seman. Kachyňa. Zelenák. Kachyňa pálí. A ta střela byla zblokovaná. A pozor, je tu první faul v zápase. Odrážení. A bohužel. A pozor, další faul. Tak teď konci teda. Teď si teda Jihlava udělala velký problém, protože Kachyňa odchází na trestnou lavici společně. Nevím, kdo to je. Každopádně, ale Jihlava bude hrát 5-3. 2 minuty. Takže teď si výrazně pohoršili Dukla a musí jí držet. To bude hodně těžké. A Eliáš vyhazuje, naštěstí. Dukla Jihlava vyhrál vazování na ráno. Kristo. Plekanec.
Pozor tady na Kristo a výborně. Jo. Pozor ještě Žukov. Tady další šance a znovu Žukov. Výborně. A teď Dvořák může vyhodit. Dvořák a vyjede s pukem ven, aby Jihlava mohla vystřídat. A Dvořák si dokonce udělal prostor, ale tam byl opět ostře sražen. Kristo, Jágr. Plekanec, pozor na Kristo, výborně Žukov. Eliáš vylezuje, ale to už přeslovka 5 na 3 končí a teď už ale tady je šance, obrovská šance. Škoda, že se Zanákovi to nepodařilo využít. Jágr, Kristo, Plekanec. A teď tam ještě ostře sundal. Já fakt si nepamatuji nikdy ty jména, ale každopádně. Druhá třetina nám gól nepřinesla, ale za to nám přinesla obrovskou hrstku šancí. A stav je tedy zatím nerozhodný. 1-1. Pokračujeme na třetí třetinu. Eliáš, Dvořák, Dvořák pálí bol, vyráží do čin, Kristo, Jágr, stále Jágr, Plekanec, a je to gol. Tam ta dorážka se bohužel odrazila od hokejky jednoho z našich obránců a Tomáš Plekanec otáčí skóre a Rytíři vedou 1-2. Jágr, Plekanec, Dočin, Jágr, pozor na Jágra, výborně, Wood. Další tečovaná střela, teď měl Žukov další problémy, ale ještě si to zvládl. Harkavus, teď musí Dukla zabrat. To je obrovská šance, škoda, že Holt to netrefil. Wood, Kristo, Jágr. Čachocký, Dvořák. Čachocký, gól! A Čachocký vyrovnává na 2-2. Dukla si to nenechala líbit a tady ten napínavý zápas bude pokračovat dále, dámy a pánové. Tomáš Čachocký 2-2. Jasná střela, podle bohu buď neviděl, nebo jsem nebyl úplně jistý. Dokládně, ale to povedlo Čachocký trefit výborně. A 13 minut 37 vteřin dokonce vyrovnává. Dvořák. Roš. Proč se nedostal do točného pásma? Kristo. Teď se Jihlava, koukám, dostal do takové formy, ale pozor na Kristo, který pálí a je to další faul. Opět za podrážení, no. Jiří Frank. A Kladno má šanci opět otočit tohle skóre. Iléš už vyváží kotouč. Iléš pálí, zkusil to a Bohu měl co dělat s tou střelou. Melka. Čampiny. Úplně to udělal. Eliáš. Iléš. Skořepa. Skořepa nebude vyhazovat. Další obrovská šance a Beran. Čampiny. Zelenák. Ještě Beran. Bílek. Nějak Bílek, ale pozor, Bílek má obrovskou šanci, Žukov. Výborně podržel si tu šanci. Iláš, Eliáš, Frank. Iláš. Tady je znovu Frank. Tak tohle nevím, co tím myslel teďko Iláš. Bílek. Zelenák nepřestává přijde takhle výborně, to udělal teď ten Held, ale pozor, ještě Žukov má problémy, ale on to udělal Zelenák, Frank si dělal prostor, podívejte se na Franka, jaký si udělal prostor, Frank zkusil backhand a Bol byl připraven. Bílek,
tam spěchá za tukem a bude tam rychlejší, nebude. Beran, Melka, Bilek a Žukov. Kachyňa. Čachocký. Čachocký pálí a bol znovu připraven. Zemokrát radši podrží puk za nerozhodného stavu. 2-2. Dočin. Champigny, tyčka, teď zachránila Žukova. Ale stále ještě Kladno pokračuje v útočném pásmu, Žukov. Stále je v útočném pásmu, Beran, Champigny. Stále Champigny. A Mareš už vyváží puk. Mareš. Tady Harkabus a tady dobrá, co je to gol? Krásná přehrávka, Lukáš Mareš. Zvyšuje na 3-2, 52 vteřin před koncem. To byla dobrá střela, kterou teď předvedl Mareš. A podívejte se, jak Bousy vyjel na našeho jednoho útočníka. A teď to Mareš udělal opravdu výborně. A teď bude muset Kladno co dělat, aby to dohnalo. Dočin. Jágr. Nepodařilo se mu brzu a teď on může ještě Mareš rozhodnout a tady je Frank a je to gól a je rozhodnuto. Jihlava dneska vyhraje 4-2, možná ještě 5-2, ale spíš 4-2. Jiří Frank posílá první zápas do Jihlavy. Ale samozřejmě se ještě v Kladně bude hrát jeden zápas, takže tady budou mít ti hři z Kladna ještě šance si napravit. A teď ale může ještě si přidat další gol Jihlava. Teď to minulo, ale Wood. Hajný. Jágr. Ještě Jágr stále. Lekanec, časná střela. A to už si Jihlava udrží 11 vteřin. Brož ještě může. Nemůže, tam ho ještě Kondočin zastavil. Ale to už je jedno, protože Jihlava vyhraje svůj první zápas v Kladně. Aha, tak já to měl jako vítěz z Stanley Cupu. A já jsem si tam nechtěně dal tamto, no. Já jsem si dal jeden zápas, to jsem ale vůl. No to nevadí, no, tak aspoň mají radost takovou, ale nebudem si tu radost kazit, my to prostě přeskočíme, protože to je zase moje chyba, takže to pak budeme dělat tak. No každopádně tady máte statistiky, to je moje chyba, já myslel, že to jako to, že jsem to měl na 4, no to nevadí, tak to máme, když jsem to měl na 1, tak to pak ještě udělám, dám to pak na 3. Takže tady vidíte poslední statistiky, ale my tímhle končíme teďkon, takže Jihlava má první zápas. Teď se navrhnu na to, co nás nejvíc zajímá. Sparta versus Třinec. Velmi těžký. Finále. A bude velmi zajímavý. Konec playoff. Ano, dokončili jste playoff. My víme, víme. Umožit. Tak. A my chceme další playoff, ale tentokrát to musíme udělat jinak. Playoff. Nový. Tak, nejlepší ze dvou, délka sérií, nejlepší ze sedmi, ne, z pěti, je to tak, že jo? Délka sérií, nejlepší z pěti, nebo ze sedmi? Ze sedmi. Jo, ze sedmi, ano. 3 minuty, 5-3, profesionál tradiční. Je to tak, ne, nejlepší ze sedmi. Takže to je 4. Jo, je to tak, ano. Nejsem blbej, ještě dobrý. Tak, Spartička. A Třinec. Začínáme venku, takže dneska budeme hrát ve Werk aréně.
13, tak. Zahajuju playoff oficiálně. A to už jsme dohájili hodně dlouho předtím, ale každopádně je to tady, dámy a pánové, Sparta 13, mám tady svůj spartianský outfit. V finále začínáme hosté. Počkej, tady to je vlastně jinak, takže my chceme být domácí jakoby a oni chtějí být hosté, takhle. Tak jo, dámy a pánové, máme to tady začít. A začneme prvním zápasem, teda, jak jsem říkal, ve Werk aréně. Doufám, že Sparta to vyhra, protože už chceme titul, my prostě chceme titul. Takže jdeme na to, je to ošemetné, no je to ošemetné, to víš, že jo. Kde to je, Kovalčuk, ne? Ne, Tkačuk. Ne, vlastně. Oni jsou všichni stejný, ale. Tak co bude, dámy a pánové, je to tady. Werk Arena 13 začíná v finále. Tipsport Extraligy, první zápas. Všichni jsme natěšený. Vláďa Sobotka a proti němu Růžička. A finále Tipsport Extra 2022 je odstartováno. Sobotka už je v točném pásmu. Hned Sobotka pálí, Kacekl vyráží. Do vdera. Růžička. Tady je nestrašil. Nepodařilo se obejít Chlapík. Sobotka. Stále Chlapík. Chlapík udrží točné pásmo, Chlapík. Jurčina si dělá prostor. Jurčina zkusil backhand, ale aha, tak dneska je Mazanec v bráně. Tak Mazanec zastavil tuhle šanci Jurčiny. Jak přijde taky brzké uzdravení pro Davida Tomáška. Protože jak víte, tak je zraněný a už nezasáhne do playoff, což bude docela velká ztráta teď pro nás, ale to zvládneme určitě. Marinčin. Kovášek se snaží zastavit a tím se Řepík. Jurčina. Tady byla přesná přihrávka na Sobotku a nebude to zakázané volní, Forman to stihnul. Přihrávka na Sobotku nevyšla. Jurčina. Špatná rozhrávka na Sobotku. Hrna. Kaše. Tady přihrávka na Sobotku a Mazanec zastavuje. Další šance Sparty. Zatím se Třinec nedostal blíže k Achovskému. Horák. Pavelka. A znovu Mazanec. Horák, další střel Horák. Kaše pálí, Mazanec hráží, do udera. Vidět, že Sparta se dostala do velké, má velkou podporu, protože ten titul prostě chceme vyhrát. Dvořák, a tohle nebylo podražení, protože Marečin se narazil sám. Přesná dohrávka, dano, ale Kaše ještě vyhrál, obrá opuk. Dvořák jede na pomoc Kašemu, ale to se nepodařilo. Řehořčák. A výborně Buchtela může znovu do zase dopředu. Marcinko, Marinčin. Forman, Šmerha. Pavelka. Dvořák. Krásná přehrávka na Formana. Forman nedostal se přes. A pozor, první faul Tomáš Šmerha. A Třinec si zahraje první přeslovku v zápase. Tomáš Šmerha už odchází na trestnou lavici za podrážení. A Sparta v problémech. Jurčina, Sobotka. Sobotka si zkusil obejít, ale pozor, je to další faul. To jsem nechtěl, další podrážení a bude to 5-3 teď pro Třinec. Prague's
Chlapík vyhrál a Polášek vyhazuje. Kondrátek, Musil, Hrna. A Jočina až Chlapík vyhazuje. Kondrátek, Hrna. A Jurčina znovu vyhazuje. Tam je Chlapík za bránou dokonce. Teď to dělá výborně, Chlapík získal puk ještě. A Jurčina ještě zkusil vypálet, ale ta střela mu nesedla. A teď pozor, Ružička, ale Sparta už je kompletní, nestrašil. A výborně Polášek. Forman. Forman pálí těsně minul Řepík. Dvořák, tady Jurčina, Jurčina pálí a Mazanec připraven. Minutu 25 vteřin dokonce zbývá do první třetiny a finále je stále nerozhodné. 0-0. A Sparta evidentně má velkou motivaci. Sobotka. Strašil. Ružička. Řepík se ještě snažil získat puk Hrna. Výborně to udělal Sobotka, zaklekl se do přehrávky, Musil. Nestrašil. První třetina končí a zatím bez gólu. Takže je to zatím 0-0. Ale Sparta evidentně je více útočná, podívejte se na statistiky, 7-0. To opravdu něco vypovídá. Ale je vidět, že ta Sparta má prostě motivaci. Ten typ Sport Extraligu prostě vyhrát. Dobera. Marinčin nestrašil. A výborně to udělal Sobotka. Sobotka, vacha. Nestrašil další třeba, výborně Polášek se do té rány opřel. Řepík. Vlaško rána nesedla, teď Hrna může sám, už je sám na Machovská vědolu na Cichoně. A výborně to zvládl Chlapík. Jurčina. Nečestná přihrávka. Ružička. Nestrašil. Noudera. No, dobře, asi jo, ale je to další přesilovka tady pro Třinec. Sparta znovu v problémech, Oldřich Cichon, mazané se jsou statistiky, no. Je to špatný teď, je to špatný, Erik Torel na buly. Pavelka vyhazuje. Vrátek. Muchtele, Pavelka ještě. To je krása, tak tohle byl ostrý hit, který tam teďkon převedl Marcinko, nebo kdo to byl, to se opravdu nelíbilo. Hořčák, Marcinko, je to offside. To byl hodně ostrý hit, ale tady schytal Erik Torel. Ale vypadá to, že je v pořádku, takže zápas pokračuje. Kondrátek. Pavelka. Kaše. Pavelka, ne, přesná střela Marcinko. Čehořčák. Pavelka. Andrátek. Dano. Marcinko. Pozor, další střela. Dano pálí. Znovu Dano. Andrátek, Čehořčák. Musil. Andrátek, Čehořčák. Teď to dobře vykombinovali spolu. Třinec, ale Moravčík. Buchtele už váží do středního pásma, Buchtele. Řehořčák. Kondrátek. Musil. Dano. Stále Dano. A teď to byla obrovská šance. Naštěstí tyčka. Teď zachránil Cichoně, Leno Machovské, ale Kaše teď může dopředu. Kaše pálí. Ještě drážka těsně vedle brány. Marinčin. Nestrašil. Dano. Většina bojuje o puk.
Daří se mu to. Jurčina. Čepík. Čepík pálí a mazanec. Připraven, ale je to přesně tak jako celý playoff. Třince vyhrát vždycky o jeden gol, nebo o dva. Protože zatím jsme neviděli žádný gol. Sobotka hrá voli, Polášek. Čepík. Jurčina. Jurčina pálí a jde ten puk teď na mazanec, obrovský, dobrý. Save, který teď předvedl, a ještě ten puk vykopl ze své brány, nestrašil. Chlapík, Sobotka, Polášek, Sobotka pálí a je to gól! Sobotka se prosazuje, konečně jsme se dočkali gólu, druhý třetině, Vláďa Sobotka otevírá skóre. Otečované střele, nevím, pokud to bylo, myslím, že od třineckýho obránce, ale každopádně, když se na to Marinčin, nevím, to je, tak to nevidím, ale Sparta tady vede 1-0, konečně jsme se dočkali toho gólu. Minutu a 52 vteřin před koncem, druhé třetiny, znamená, že k tomu jsme potřebovali 38 minut na první gól, Jurčina. A Jurčina si dělá prostor opět, vypálil a mazanec, připraven. Sobotka na buli. A úspěšně vyhrál Polášek. Čepík. Jurčina. Jurčina pálí. Teď ho nastřelá. Ještě drážka chlapíka. A mazanec se skončí. A je to, pozor, je to přesilovka pro Spartu. Za nedovolené bránění odchází Milan Doudera. A tentokrát si Sparta zahraje přesilovku. Horák na buli. A úspěšný Forman, Buchtele. Horák. Horák, jestli nepadla ta přihrávka. Tak tímhletím skončí druhá třetina, ve které se prosadila Sparta. A vede tak nad Třincem 1-0 v této finálové sérii. Na ten gol jsme čekali fakt dlouho, ale konečně se nám to povedlo. A je to 13-5 střelám, ale začíná poslední třetina, pane. Poslední třetina, Sparta může mít svůj první zápas v kapse. A mohli jsme pokračovat stejně jako dnes ve čtvrtfinále a semifinále. Chlapík vyhrál vli. Kaše. Kaše pálí, má za jedy ráže. Čepík. A je to faul. Další faul a Třinec půjde do tří, takže nejenom Třinec, ale dneska i Sparta se zahraje přesilovku 5-3. A teďkon má teda Třinec velký problém, protože prohrává jeden gol. A navíc ještě bude muset ubránit oslavení 5-3. A jak víte, tak statistiky Sparty jsou opravdu výborné v přesilovkách. Překaše. Torel. Kaše, ale zblokovaná střela. Chlapík. Torel. A je to gól, Kaše. Tady ta kombinace Spartě vyšla výborně. A David Kaše zvyšuje na 2-0. Čas. 41-22. Byla krásná střela od Kašeho, který byl úplně volný a Třinec byl úplně bez šance, bez sebe. A tohle se Spartě povedlo. Chlapík vyhrává zvání a ještě má Sparta další šanci, protože hraje ještě přesilovku. Ne, už ne. Jo, hraje pořád přesilovku. Torel. Torel pálí, mazanec. Aspoň si teď Sparta může vyzkoušet přesilovky. Může si to natrénovat. Stanley Cup fajn oslabení, ano, jasně. Musil. Chlapík. Gól! Mikal Řepík. Další gól v přesilovce. A 3-0 pro Spartu.
nezlobte se na mě, ale i když nejsme doma, tak si prostě ten gol hlavně u toho prostě musí zapustit, takže ten tam prostě bude. Přeňovala tentokrát, co už Sparta dostala, fakt, a teď podívejte se, Třinec už je úplně mimo, Mazanec jedinej teď zastavil další šanci, ale ani ta se přesedáka se mu nepovedla. Tady přihrávka na chlapíka, ale ten podržel chlapík. Chlapík pálí minulou bránu, takže pěkně ze stajíku. Jurčina spěchá za kotoučem, Jurčina. Sobotka. Chlapík. Další přihrávka, ale Kundrátek ho zastavil. Kundrátek. Řemsčák. Musil. Dáno. Sobotka. A musel ještě udržet to pásmo, další střela. Suchaní Magno Machovský to zachránil výborně. Kolášek. Přepík. Přepík už utočným pásmo a drží puch. Přepíku backhand a letěl mimo. Kundrátek. Hrna. Stále hrná, výborně to udělal Jurčina, Horák, Marcinko, hrná pálí, a Cichoň si radši podrží puk, nebude zbytečně rozehrávat. Podera. Horák. Kaše. Horák. Horák pálí. A Mazanec vyráží. Torel. Pavelka. Pavelka pálí. Mazanec připraven. Ještě do Udera. Marinčin. Lužička. Hrná. Dvořák ještě udrží útočné pásmo. Torel. Dvořák, ale do Udera. To podržel Ružička, ale pozadí na Ružičku. A výborně to udělal. Horák. Kaše. Kaše pálí. Dorážka, tyčka. Do prázdné brány se netrefil Sobotka. Hrna. Ružička. A výborně teď Horák může zautočit. Horák. Kaše a Mazanec. Horák. A Buchtele minul bránu. Pavelka pálí z Buchtele, střela Horák. Buchtele. A další dodáška. Teď konce Sparta dostala do velkých šancí. A Pavelka má šanci navýšit skóre. Pavelka. Ale nenavýšil. Mazanec zastavil. Kovařčík. Forman pálí a ale je třeba opravdu už problémy. Další střela, která byla zvukovaná a další ne. Musil. Kovařčík. Musil. Ani teď, ale Třinci se vůbec nedaří se dostat do útočného pásma. Šmerha. Šmerha pálí. Mazanec zastavuje. A už je jasný, že Sparta si zajistí svůj první zápas v finále Tip Sport Extraligy. Stejně tak jako Dukla. Musil, Kovařčík, Sobotka, Moravčík. No a teď ještě Moravčík stále, Moravčík, Řepík. Řepík pálí a Mazanec připraven. A ještě zastaví puk, zastaví ještě hru. 5 vteřin před koncem. Třetí třetiny. Sobotka vyhrál, Moravčík. Řepík. Řepík nevypálí už. A je to tady. První zápas v finále končí a Sparta ho zvládla úspěšně. A dneska vítězí 3-0 nad Třincem. A má svůj první zápas do tohoto playoff finále, který je velmi důležitý. A obzvlášť proti Třinci. Tak jo, dámy a pánové, takže dneska jste mohli vidět takový bonusový dvě videa, který jsem pro vás udělal. A pokud mi bude vycházet čas, tak bych to chtěl natáčet
dotočit tady tu celou sérii. A takže to by bylo takhle na úvod, teda nakonec asi vše, takže pokud byste chtěli nějaký další videa, tak mi to určitě pište do komentů. Minecraft taky, jak jste chtěli, tak mi pište do komentů, jestli chcete survival nebo kreativ. Tady jsou ještě poslední statistiky. A taky pište, jestli chcete, abych dal už All Star, jako obtížnost All Star, protože možná asi jo, uvidíme. Napište to do komentů. Tak jo, tak to je všechno pro tohleto video, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a já se vám zase příště. Mějte se a čau.